ve standardních tancích. Pro jistotu tam se je mezi vámi někdo, kdo netančil standardní tance. To je perfektní zpráva, protože to ukazuje, že nejste specialisté, že ovládáte oba dva taneční styly. Ale dovolte pro návštěvníky, kteří třeba přišli teprve v tomto okamžiku, abych vás představil, aby vás znali jménem. Uvidíme tedy pár s číslem 2, Barboru Novákovou, Lukáše Veverku, taneční školy Novákovi na Horách. Uvidíme i pár s číslem 6, Terezu Mistekovou a Filipa ze stejného tanečního klubu je pár číslo 9, Adela Suchá, Michal Letočí. A stejný taky pár číslo 11, Toma Jeřáková a Lukáša. Zbývající 3 páry jsou z tanečního klubu Vesta Krudin, pár číslo 15, Lenka Kykalová, Jelazá. Markéta Kykalová, David Děták, pár na závěr tančící Jan Balihár se svou partnerkou Sedáčkou. No a všechny pro 7 párů bude tančit v jedné skupině. Uvidíme latinsko-americké tance, uvidíme sambu, čaču, rumbu a čaj. Nejprve tedy brazilská samba.